Se poser, ty vole. Odívej se, láď ho. O. Co děláš? Hej, co děláš, vole? Ty jsi debil jako? Hej, ty jsi korčulak jak cip? Jak to, že umíš bruslit? Jak to, že umíš bruslit? Kdo ho teda učí? Co? Jak to, že umíš bruslit, ty hajzle? Kdo tě to naučil? Co? La? Jo? Ty vole, ty víš bruslit, vole. Brácha, ty můžeš bruslit. Jo, vole, Lazuje a jede, vole, se razula a jebla se hned na zem. O, Martina Korčulářka. Pozor! Pozor! Hej, Marťa, jízdě zdar. Jízdě zdar. Hej, Martina, si to vymění se do ty brusle. Ty vole, vy jste trapní. Vypínám to.